1420 byl vystaven hrádek u jezera v Harakově. Do dnešních časů se z něho zachovaly příkopy a val na ostrohu končící pískovcovou skalní stěnou, ve které vytesáno několik sklepení. Bohužel se neví, jestli toto sklepení zrovna patřilo k hradu. Znaky v okolí hrádku Krvomlín. Skalní byt u jezera Harasov. Možná byly na ní použity zbytky po hrádku Krvomlínu. Stále vidíme zřejmě zbytky sklepení hradu Krvomlína. Jehož jméno pochází zřejmě z nějakých hrůzostrašných legend. A podle pověstí se zde objevovali i petrovští. Se podle všeho nazývá Tamburg. Zbyly z něj tady už jenom schody a val a nazval ho tak August Sedláček ve své knize. Je to skalní hrad. Tady to jsou další schody hradu Tamburg do Mělého hradu. Toto místo se nazývá Staráky neboli Bábinky. Je to zřejmě předchůdce hradu Kokořín a je to komplex jeskyní a chodeb v pěti patrech. Je to tedy stepáno do skály. Zřejmě to sloužilo jako tvrz či jako úkryt poddaný, jak jsme se dočetli. Toto místo se nalézá pod zahradou zámeckou Kokořínského zámku a není označeno. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Tamhle ta tesaná stěna zřejmě patří také k tomuto komplexu. Jsou zde vidět zářezy pro trámy. Je to takový tvar balkónu. A zde budeme procházet chodbou ve Starácích, která je dlouhá tak kolem 10 až 15 metrů, jak to tak vypadá. Opět zářezy zřejmě na zábradlí či na nějaké trámy. Snažím se filmovat za chodu. Takhle vypadá sestup ve Starácích do nižších pater.
Není to žádná procházka růžovým sadem. To teda ne, to můžu potvrdit. Zde je taky taková chodba, či jeskyně ve skále, ale já se tam nedostanu, takže Peťulák demonstruje, jak je to asi, v jakých je to místech a jak je to vysoký, jak je to velký. On nám ještě nafilmuje vevnitř za chvíli. Záseky pro provizorní dveře. Je to jako z budiště, pane Rema. Neutíkej mi. Tak. Tady to je celý komplex staráků z druhé skály. Protější. Tady to je zámek v obci Kokořín. V současné době slouží jako penzion a tadyhle je studna, o který se dozvíte víc z našeho dokumentu. Toto je panorama hradu Kokořín a jak jsme předtím mluvili o té studni, tak od toho kokořínského zámku až sem prý vede tajná chodba, která je z části zasypána. Jak jsme tak naměřili, tak je to kolem 2 až 3 kilometrů, by to mělo být, ne-li víc. Já jsem skoro do stropu. Toto je část komplexu Nedamy, který je z části umělý a je předhistorického původu a zřejmě to byly úkryty nekatolíků. Tady to je jediný možný přístup k druhé jeskyni v Nedamech. A na vyhlídku na Kokořín, na hrad. Na začátku schodů, odsud to není patrno, se dělali provizorní dveře, aby se nikdo nemohl dostat v jeskyni, kde byli skryti nekatolíci. Tady to je druhá jeskyně v Nedamech. Přístupná úzkým komínem po schodech. Tady to tesání do skály na vyhlídce nad Nedamami. Je snad jediný pozůstatek prehistorického hrádku, který zde údajně stával. Přístup ke skalnímu útvaru pokličky. Schody, je to nekonečný, ale za chvíli tam snad budeme. Takže tady to je první poklička, je tady pak ještě jedna. A o kus dál v Šemanovicích jsou ještě jedny pokličky, které nejsou takhle krásně vidět.
Ještě. Ne, tam je dole taky. Hol. A budeme v televizi. Herko, ty jsi nějak moc? Je přístup na skamenělý zámek, který je v nynější době používán spíš jako rozhledna. Obrigada.